Strana 33, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Takže další úkoly, ať na ně nezapomenu, a čtu slovní úlohu. Protože macecha nechtěla, aby šla popelka na ples, poručila jí přebrat hrášek a popel. Macecha do popelu zamíchala 2647 kuliček hrášku. Po výpomoci holoubků se však všechny hrášky nenašly. Tak za A. Našlo se 1315 kuliček, kolik hrášků holoubci místo přebírání se zobly. No jsou to ptáčkové, tak mají na to právo. No ale my jdeme počítat. Takže bylo tam zamíchaných 2647. Hráčku a našlo se 1315 kuliček. Tak, ale takhle bych to sčítal a nemůžu teda sčítat to, co tam bylo a ještě to, co se našlo. Musím to odečíst, potrhnu a odečítám. 5 a kolik je 7 a 2, 1 a kolik je 4 a 3, 3 a kolik je 6 a tři. 3, 1 a kolik je 2? 1. Takže holoubci se zobli 1332 kuliček hrášku v tom prvním případu. Já se podívám. Mhm, vypočítali jsme to správně, no tak vy, protože se dívám, že to B a C je podobné, tak si vyberte B nebo C, vypočítejte to, čili musíte od toho, co tam bylo, odečíst to, co se našlo, no a zůstane nám to, co se zobli. Tak, chvíli si přerušte video, vypočítejte a já vám ukážu za chvíli řešení. Tak, no, vybral si někdo B, tak se pojďme podívat. Takže 2647 minus 1534. No, a to se koukám, dá i počítat docela hezky. E, pamětně 2000 minus 1000, 1600 minus 500, 1040 minus e, 40 minus 30, 10- 7 minus e, 4 rovná se 3. Tak tady nebyl žádný přechod desítky, stovky e, tisíce, takže se to vypočítalo velice hezky. No, a tady, kdo si vybral C? Tak tady bychom to taky vypočítali z paměti hezky. No a kdo jste si to napsal jako písemné, tak jste se určitě k tomuhle výsledku dostal. Takže tady to je velice lehká slovní úloha. No a vy si ji můžete stížit, když si vymyslíte nějaké jiné počty, které se našly a budete je počítat. Fajn? Tak se do toho můžete dát?